Takže čau lidi, já jsem Pixelnik a já vás vítám u dalšího mojeho nového videa. Dneska to nebude ze hry, ale bude to vlastně... Jo, já vám to vysvětlím tady takhle. Možná už někdo z vás zná Adama RZ, je to můj kamoš. A my jsme si spolu vymysleli, vlastně, jak máte ty krásný čipiko a pak v tom máte takový ten žetonek, prostě ten obrazek, tak my jsme si z toho vystřihli takovej tvar a prostě jsou to takový snowboardy. Takže já vám teď ukážu, jak my prostě s tím skáčeme a třeba vás to bude bavit a možná si to můžete aj taky vyrobit. No, ale ještě k tomu máme takovou rampu, která je vyrobená z papíru. Bylo to docela těžký to vyrobit, ale já si myslím, že vám se to líbí. Jo, tady to ještě mám zalepený papírem. Mně se to teda hodně líbí, ten tvar té rampy, protože s tím se dá dobře skákat. A já vám tady ukážu, co se s tím dá prostě skákat. Takže to si musíte, jako vy, když už to rampu máte, tak se to musíte prostě, no teda aspoň ta naše si musíte vzít, aby vám to nepadalo. A normálně prostě s tím... Sakra, nepovedlo, jako vždy. Ježišmarja, se musím dívat to, co dělám. Sorry. Je to vlastně z kartonu a ten karton je prostě jenom polepený papírem, aby to vypadalo trošku líp k světu. Je to prostě jak připevněný lepící pásku, jste si mohli všimnout. A tak nějak, no prostě jsme se nějak vyrobili podle sebe. Sakra. No. Já vím, ještě mi to moc nejde, ale něco ještě k tomu snowboardu můžu říct, že to má stejný princip jako... Počkejte. Sorry, krátký zdržení. Jsem se trošku zdržela. Má to stejný princip jako tady takovýhle... Skateboardy, myslím si, že všechny znáte, prostě, že většina z vás zná. No a s tím mi to moc nejde, takže jsme se prostě s Adamem rozhodli, že si prostě vyrobíme něco takového. A jak vidíte, jakoby, prostě je to hodně na zábavu a nemůže se vám přitom nic stát. Maximálně nějaká odřenina od té překážky, ale jinak jako nohu si u toho zlomit nemůžete. Takže tady takhle, no. Já doufám, že se vám toho video líbilo, pokud jo, určitě zmažte like, pokud ještě nejste přihlášeni, určitě hoďte odběr a u dalšího videa. Zatím čau!